Přijďte oslavit Silvestra s baletem. Silvestrovské představení inspirované slavným filmem Billyho Wildera Někdo to rád horké proběhne v Ústeckém severočeském divadle přímo 31. prosince v 15 hodin. Rozloučení se starým rokem vám zpříjemní také pozornost v podobě sklenky šampaňského vína, malého dárku do roku 2015 a hudební produkce skupiny Brass Bombers ve foyer divadla. Severočeské divadlo přeje všem svým divákům krásné Vánoce a šťastný nový rok.